namir.cz. Profesionální nářadí pro vaši zahradu. Je jaro, období jarních úklidů. A proto jsme si dnes pro vás připravili vysokotlaké čističe. Touto cestou bychom vám rádi poradili, jaké typy jsou pro vás nejvhodnější, které značky jsou pro vás nejvhodnější. A hlavně bychom vám chtěli poradit, který typ je ideální na podmínky kolem, dejme tomu, baráku, chalupy a pro nějaký menší firmy. Na trhu je toho opravdu mnoho. Máme tady tlakové myčky od 600 korun až po nějakých 30 tisíc. A kterou si vybrat? To je záhada. Přešel bych tady k těm nejlevnějším a nejmenším. Jejich hlavní výhoda. Mají 100 až 110, maximálně 120 barů. Jsou lehké, snadno přenosné a 110 barů už je ideální tlak na to, abyste si vyčistili, dejme tomu, nějakou podlahu, vyčistili sekačku, traktůrek nebo kolo od nějakých nečistot. Pozor na jednu věc, tyhle ty malý vysokotlaký čističe mají většinou omezený nejenom tlak, ale samozřejmě i dobu funkce, kdy můžete používat vysokotlaký čistič, ale tak hlavně i výbavu. Mají menší hadice, kratší a většinou v ceně máte pouze jednu trysku. Nic víc v té ceně už nemáte. Vyšší verze vysokotlaké čističů 110, spíš 120 až 150 barů, tak ty už mají většinou větší výbavu. Když si vezmeme tady zrovna tu Michelinku, tu nejmenší, tak vidíte, že vzadu už jsou chemické příměsi. Na čištění auta, čištění nějakých dřevěných ploch, na to všechno můžete u nás koupit speciální šampóny, kterým tyto plochy čistíte. Nejenom tlakem se dá čistit. U tohle typu už vidíte, že je vyšší třída, tak už tam máme dvě trysky, delší hadice, vapka má 130 barů. Nejvyšší třída, kterou vám tady představím, MPX 150L od firmy Michelin, má 150 barů. Dalo by se říct, že už je to taková poloprofi, já bych řekl stále hobby, ale mohlo by se říct, ten tlak už je dost velký. Jak je vybavena? Samozřejmě chemické příměsy, z druhé strany vidíte, dva nástavce v ceně a co je nejpodstatnější, je tenhle ten navijáček. U těch lepších tlakových myček už máte vlastně naviják přidělaný přímo ke stroji. Vidíte, že napevno je to součást přímo toho stroje. To znamená, že pokud budete chtít rozvinout hadici, stříkat někde 5 metrů od vapky a posléze na konci čištění jednoduše zamotat, tak u tohohle typu je to jednoduché. U těch levnějších variant musíte pořád motat a může to skončit takhle. Můžu vám říct vlastní zkušenosti, že práce s tou hadicí je velice nepříjemné. Poslední velmi, velmi dobrá věc u vysokotlakých čističů můžete dokoupit u lepších značek takzvaného krtka. To je tato hadice. Co je na ní výborného? Na konci má mosaznou kuličku, stačí napojit na tlakovou myčku, dáte do jakéhokoliv potrubí tohohle takzvaného krtka a můžete vyčistit dřez, vyčistit odpadní, dejme tomu, z toalety nebo i vanu. Můžete si jakýkoliv odpadní trubky tímto vyčistit. Jelikož to má 9 metrů, dostane se to všude a opravdu tím tlakem vody vám to krásně vyčistí. U lepších vapek to je možnost buď to dokoupit, nebo přímo koupit už v základní ceně. Závěrem. Na trhu se toho opravdu objevuje hrozně moc. Já jsem se setkal s tlakovými myčkami, které měly údajně na papíře 130-140 barů a pak jsme chtěli testovat tu myčku, chtěli jsme něco čistit a zjistili jsme, že nemá vůbec žádný tlak. Tak jsem prostě jednoduše vzal pistoli, dal jsem si ji přímo k ruce a tou vodou jsem si pustil přímo z půl metru na ruku.
jestli to mělo 80, 90 barů, víc to nemělo, protože mě to velmi jemně masírovalo. Proto říkám pozor na to, co píšou některý dodavatelé, některý dovozci, většinou z Číny, nekvalitních strojů, jen vám tam napíšou, že to má 130 barů a má to sotva 90, vy jste pak nespokojený a řeknete si, 130 barů je málo, často se nám stává, lidi nám volají a říkají 130 barů a ono to nemělo žádnou sílu, já chci silnější. A když se zeptáme, co měli, tak nám řeknou většinou nějaký no name. Rádi poradíme, naše veškeré myčky mají výborný servis, náhradní díly lze naprosto bez problémů sehnat a určitě vám poslouží, jak od 1600 korun po nějakých 7000 nějaký ty lepší. Vždycky vám rádi poradíme. Zavolejte nebo přijďte k nám na prodejnu. Namir.cz Profesionální nářadí pro vaši zahradu.